Dámy a pánové, já se vám tohle dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na to, jak získat tady ty nový Imposters Trials Challenge nebo rewardy. Je to celkem zajímavý, jak to získat, je docela jednoduchý, jestli hraješ Imposters nový mod, tak budeš to mít podle mě hned hotový. Takže v dnešním videu se podíváme, jak to získat, co nás teda čeká za odměny. A pro další tvorbu budeš rád, když hodíš like a odběr a pojďme se dá se na to podívat, jak tady ty odměny získat. Takže, asi jak víte, tak už jsme měli reboot challenge, myslím, že to byly reboot challenge na podobný způsob a měli jsme ještě jeden challenge, takový wrap. A teď nás víc Fortnite právě dneska 25.8. nějak teď se celá v kolik to je, v 11.30 točím videjko, tak nám přidali další challenge, který jsou právě k tomu modu Imposters a jsou dostupný spray, emoticon a wrap. Takže myslím, že to jako je to zadarmo, tak proč si to nevzít. Jediné, co potřebuješ udělat, je to, že budeš mít link v popisku, hej, v popisku budeš mít link na to, aby ses přihlásil. Takže určitě neváhej, klikni na link, přihlaš se a běž to plnit buď random nebo se svýma kámošema, my to třeba plníme na streamu, můžeš dojít na Twitch. Jednoduchý, co stačí, dáš pravo nahoře, dáš login, nebo login, přihlásit se, dáš to. Dáš ano, chci se přihlásit. Potom, co se přihlásíš, tak na tebe dá se víc vyskočí vítej, to je můj druhý účet, já jsem to přes první účet už propojil, chci ti ukázat na videjko, jak se to dělá s účtem, když to budeš dělat poprvé. Mělo by tam ještě předtím na to vyskočit, jakože přihlás se přes Epic, PSko, Xbox, jo, tak si vyber, přihlaš se, dáš let's go a dostal jsem už jednu hvězdičku, za to jsem se přihlásil, OK. A dostal jsem spray, který uvidíš teď. Tohle to dá se říct dostaneš za to, že se zaregistruješ pouze na ten odkaz, který budeš mít pod videjkem a dostaneš takovýhle spray, další odměny ti ukážu později. Tak a co teda dál čeká, jak ty odměny získat? Takže první teda je spray, který už viděl, další je emoticon, nějaký basic a dá se říct poslední hlavní odměna je spectral flex wrap, který si myslím, že vypadá dobře, už jsme ho mohli vidět i na jednom wrapskinu, když wrapskiny vyšly, tak ho ukazovali. A jak teda získat ty odměny? Musíš získat dokupy 11 odznaků, to znamená, ty musíš zahrát 22 her Imposters mod, protože za každý odznak, aby jsi dostal odznak, potřebuješ dvě hry hrát v tom Imposters modu. Vidíš, tady mám 0 ze 2, teď ti ukážu ještě hlavní účet. Jak si můžeš všimnout, my jsme na streamu už hráli ten mod, už jsme zahráli dvě hry a jak vidíš, já už jsem dostal další odznak, protože jsme zahráli dvě hry. Takže postupně, jak odehráš dvě hry, aktualizuje se to cca po 5 minutách, 10 maximálně, tak budeš dostat postupně odznaky, se každou odměnu, jak splníš, hned dostaneš, jo? To už mohl vidět ten spray. A posledně teda wrap. Tak, dál zase můžeš podívat, tady je check my stats, to ani nevím, co to je, když to rozkliknu, tak nevím, co se stane. Jo, to je vlastně ten update, to znamená, jestli chceš, aby se to dá se víc updatelo, tak stačí dát check my stats. A jak vidíme, čas, kdy to končí, je za 11 dní a 18 hodin, což vychází, No, mělo by to končit cca 5.6., což když kouknu, tak to vychází, že to je sobota, neděle, jako je na to dost času, ale na pohodu to podle mě stihneš claimnout za jeden den, protože když hraješ ten Imposter mod fakt aktivně, tak jak vidíš, my už jsme, máme prostě už 3, dá se říct, hvězdičky pozbírané, takže jde to celkem rychle. Tak, ještě abychom si upřesnili teda, kdy to končí. Končí to teda 6. září a bacha na to. Pouze 5 milionů lidí se může registrovat. 5 milionů lidí je celkem dost, ale nevím, no, jako jestli podle to nestíneš tak do 2-3 dnů, tak si myslím, že to bude pryč. Jak to lidi budou o tom vědět, tak vyjde tady to videjko, tak to určitě říš tak řekni kámošovi. A podle mě rychle se to claimnout, no. Nevím, kolik je tak 5 milionů, když byly ty NBA challenge, jak to rychle uteklo. No prostě, máš link, jdi se zaregistrovat a jdi to splnit. Takže a už jsme dokonce jednou už dostali i teaser, že přijde dá se na ten wrap do hry a jak víte, jak vyšly wrap skiny, tak Fortnite nám udělal takovýhle videjko a teď můžeš vidět tenhle ten wrap zelený. No, nevypadá špatně, co myslíš? Skvěle napiš, jak se ti líbí ten wrap, protože to asi jako ta nejlepší odměna, která tam je. Modrý wrap. Normálně by stál 500 V-Bucks, mimochodem bacha na to, že tyhle ty wrapy jsou omezeny, ty odměny jsou omezený, což znamená, že už jak to nestíneš claimnout do těch 12 dní, tak už to nikdy nepůjde, jako byly reboot challenge a tak, tak si myslím, že jako free wrap, proč ne? Zjistili jsme ještě rychlejší způsob a to je takový, když čekáš takhle v lobby, tak to stačí lívnout a rázem se ti přičtou pody. Je to asi fakt jako nejrychlejší způsob, jak to nafarmit. Tak jak si můžeš všimnout,
Právě teď jsem dostal asi další odměnu, což je v polovině za 6, myslím, že od znaku. Takže takhle vypadá teda Just Between Us. OK. Takže a hlavní odměna, takovejhle pěknej, Spectral Flex Wrap. Vypadá dost dobře, ukážu se, jak vypadá na všech zbraních. Říkám, klidně to lívuj, jak seš v tom lobby, lívuj to, abys to měl co nejrychleji splněný. My jsme to měli cca za 10 minut na streamu. Jestli nemáš s nikým to plnit, tak je to takový speedrun, přijď na Twitch, teďka to je velmi napaju 4, aktuálně 24 ještě. Nebo prostě, když je stream, docela hrajem často Among Us, najdeš se tady teammatey, abys to rychle poplnil. Vypadá dost pěkně. Tak, odměny teda ještě zopakujem, takovýhle spray, který je teda za to jen, že se přihlásíš. Další je emotikon, to je za 6 a dá se říct hlavní věc, tak je spray, nebo spray wrap, který si dám na všechny zbraně. A vypadá teda takhle, takhle vypadá na vozidle nebo lodi, takhle vypadá na skaru, takhle vypadá na pumpě, takhle máš P90, takhle máš sniperku, takhle máš pistolku a takhle máš raketomet, který nepadá Farenax čestek, OK. Ještě než jsem vypl nahrávání, jsme zjistili bombu, sleduj ten wrap. Čo? Tak to je hodně puk, to vypadá strašně dobře. Je tam modrá, světle modrá, fialová, o, to bude ke Kevinovi. Růžová, světle růžová, oranžovo-červená, žlutá. Ten vypadá hodně dobře. OK, pro dnešní video to je všechno, doufám se ti video líbilo. Určitě si rychle běž claimnout tady ty odměny, protože je to omezený, jak teda do 6. září, 11 dní. Je to pro 5 milionů lidí, nevím jak to bude rychle zabraný, takže určitě pohni, máš pod videjkem link a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.